než mě. Nejste vy hrabě Koda? Hrabě? Hrabě Koda přijel! Hrabě Koda přijel! Jsem kníže Alexej, můj sluha Váňa. Koda je tady! Tak pojď. Ach, kníže, prosím. Není žádný hrabě. Hrabě nebo kníže, urozenost jako urozenost. Co pak to dneska někdo pozná? Šampaňské? A kde je kaviár? Poslechni ty, starý papriko. Proč pak tak okouníš? Kde pak my dva jsme se to vlastně setkali? Nebyl jsi písařem u pana de Monfrey?